Ahoj, jmenuji se Michal Smrš, zastupuju značku Patagonia pro Českou republiku a dneska bych vám rád ukázal jeden zajímavý produkt, který bude Patagonia uvádět na trh pro zimu 2020 a 2021. Jedná se o skoro už legendární model péřovky s názvem Fitzroy. Jedná se o v podstatě naší druhou nejteplejší péřovou bundu. Ta bunda splňuje všechno, co by očekával člověk od tohoto typu produktu. To znamená extrémní výhřevnost. Ta je daná především osmistovkovou náplní husího peří. A možná si někdo z vás pamatuje starší Fitzroy. Ten byl o trošku těžší. Dneska jsme tam ubrali něco na gramáži a jsme tam skoro na půlce kila váhy 485 gramů úplně přesně. Vrchní materiál je z Pertexu, Pertex Quantum konkrétně. Co to splňuje nebo co nám to přinese je především to, že ta bunda snese relativně dost vlhkosti, krátkou přepršku a pořád si udrží ty svoje izolační vlastnosti. Sám z vlastní zkušenosti můžu říct, že v teplotách kolem minus 5, taková ta lezavá vlhkost, pořád v této bundě budete hodně v teple i s minimem vrstev přímo pod ní. A tak jak už u peří bývá, je tam jedna vlastnost a to je skladnost. Tady u Fitzroye to řešíme tak, že ta bunda je sama zbalitelná do svojí levý kapsy. Takže takhle, tohle je naše sezónní barva Crater Blue se žlutýma zipama v barvě Chartres. Hodně hezká kombinace, která se hodí nejenom do přírody na jakkoliv přírodní hrátky, tak ale úplně krásně i do města na jakýkoliv běžný použití.